Takže já vás tady vítám u tohoto videa, dneska si zahrajeme Fortnite, no a dneska tady máme challenge only Ranger pistolku Battle Royale a doufám, že se vám to video bude líbit, budu moc rád za like a odběr a my jdem na to. Takže budem padat semka, přemýšlím. No a budu rád, když dorazíte na kick Foxy Fortnite potržítko 1, 2, 3, no a my padneme teda semka a vlastně to bude problém, protože já musím najít jenom tu Ranger pistolku. Takže to hnedka ze začátku, jakože mohl bych ji najít. Plus ať tady je Ranger pistolka, jenom náboj do Ranger pistolky. Ranger pistolka, yes. Ta hra je goated. Ta hra je doslova goated. Protože já bych jinak umřel, kdybych kam neměl tu pistolku. Naštěstí, že Boreček měl tady taky pistolku. No, ale nevím, jestli bych toho Borečka i vyfajtil bez té pistolky. Yes, self-revive, ten se bude hodit. Pokud tady teda mám ve hře rovnou do ražetě. Kamu, yes, to se mi přímo hodí. Dva borci, co jdou po sobě a já za nich na ně za chvilinku půjdu taky. On má pumpu, ne, pojď. To byl nějaký ňouma, kam. Exotik, kámo. Zmrzlinka. Hodí, já si radši u sebe nechám víc healů, protože nechci, aby hnedka ze začátku umřel. Boťák. Kámo, jeden hit mi dal. Z toho celý zásobník na uvraču krve, to se hodilo. Tady se tak do healu, do maxu. Tak. Kamo zase. Ne, kámo, mě zase spadla tato a já ho tak miluji, jenom že kámo já nemůžu. Protože točím zrovna video. A pistolky exotický. Pistolka exotická, kámo. Pojď, kámo. Ještě jeden hit. Teďka mi dá ban, protože si myslí, že jsem cheater, protože jsem byl neviditelný. Tady se střílí nějak ta. Tady je přestřelka. Kámo, L pro tohoto Borečka. Jakože brutální. Protože, kámo, on dostával z boku chudák. Kámo, nedrž tu stěnu jako noob. Tak. A zabiju tě, bro. Se nemáš čím chránit, maximálně tím. Jakože dobrý. Tak já dostanu spam od nějakého Borečka. Hey, GG's, bro. Good fight, man. I really like having a balanced fight. GG.
Takže jsme na konci tohoto videa, já doufám, že se vám líbilo, sice jsem nedal win, ale doufám, že tady zanecháte like a odběr a uvidíme se příště a doražte kick Foxy Fortnite _123. Cus.